Že Vizarda si beru a je tu legenda. Takže hello, tady na kanálu a vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu si tu společně zahrajeme hru Clash Royale. A tentokrát teda si tu zahrajeme, no prostě zahrajeme si asi no bude to možná poslední díl, ale ještě budeme někdy otevírat draft čestku, ale to u to, no, spíš tohle je předposlední díl, jo, ale okej. Jinak, jo. Trochu jsem hrál, jinak ještě od dneska otevřeme Kraven čestku a dneska, co tady na nás čeká, tak tady Legendary Kings Česka. Teďka si zahrajeme jeden battle, aby jsme využili tu play Legendary a aby jsme měli splněný questy. Já věděl, že to prostě půjde a jinak vám ještě chci poděkovat, kdo přišel do kolena YouTube Crazy SK. Takže vám moc děkuju a tentokrát bych šel teda do battle, jo. A jinak jsem zjistil, že je tu i Mega Lightning čestka. Což je dobrý, ale já si to kupovat nebudu. Protože to stojí hodně, jo. Mohl bych si to koupit, ale nechce se mi vůbec do toho nějak dávat peníze, takže proč bych do toho dával peníze, i když s tím za chvíli stejně skončím, tak je to celkem... Kurva. Do piči, ne, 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 ne. Já to malý koupil. Já to malý koupil. No, dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Neotevřel jsem to, je to furt tady, takže v pohodě. Jinak, jo. A já bych to dále neprotahoval a šel bych hnedka do betlu. Ještě si tu otevřeme kraven čestku. A no, jdeme zatím do betlu. Tak jo, jsme v betlu a hrajeme proti level 12. Před chvilkou jsem taky hrál proti level 12 a celkem jsem se udával, ale porazil mě, jo. Takže tak. Takže on využívá jako první prince, no tak, ale má dobrý vylevlený dobře se vylevený karty, to jo, zas. Takže on využil princesku a prince, já na něj využil teda peku, jo. Teďka využívám elektrovizarda a pojď zep, jo, dobrý, dobrý. V pohodě, do prdele, mask. Hej, on každý týpek používá skeleton army. Každý týpek. Proti komu prostě hraju, tak využívá skeleton army, anebo toho Vizarda a nebo Peku, jo. Ale okej. No jasně, já říkám, že využívá skoro každý Vizarda. Ach jo, ty vole. No tak jo. Tentokrát potřebuju nějak ubránit tu princesku, aby si nedala takový velký damage, ale jinak jsem využil už legendárky. Takže jenom jedna legendárka mi zbývala využít a měl jsem to, ale okej. Jo, takže dobře, pojď. Ale peká, dobře, ale bohužel jí zabili goblini, no tak nevadí, ale i tak si myslím, že v pohodě. Oh, ten princ si mohl dát, jako to je, ale v pohodě. Jinak, promiňte, jsem celkem nachcípanej, ale okej. Mohl za mě mluvit Google překládač, ale okej, jo, v pohodě. Dáme tady nějaký building, zkusíme to nějak remizovat. Já se teda fakt snažím, jo. Ale, no, já je neumím bránit, to za prvý. No tak nic, tak si dal první towerku, no dobrá, tak jí gratuluju. A teda tentokrát bych potřeboval, abych, no tak jako, stejně, questy už máme splněný a za chvíli tu budeme po roce, po roku, nebo no, po půl roce otevírat, nebo jako to už je rok, co jsem otevíral tu Legendary Kings čestku, ale budeme ji otevírat, takže super a teda takže tak a teda, no tak mi dal další towerku, tak už to je zbytečný to vyhrát, stejně jsem furt challenger, takže úplně v pohodě. Takže tak, a tentokrát teda to vypadá, že to teda prohrajeme, takže nevadí. Takže vůbec nevadí, ale no, dobrá hra. Ta hra se mi líbila, ta hra se mi líbila.
Lidi, no tak budeme otevírat ještě Legendary Kings 6 a ten a... Yes, máme to, máme to. Jsem zvědavej, co mi z toho padne, pak se otevřeme ještě pak Kraven 6, jo a... No. Chtěl jsem dodělat i kart kolektor, ale to by bylo zbytečný, to by bylo na dlouho. Takže Play Legendary jsem si vybral a to jsem si vybral dopise. Takže... Oh shit! Lidi, co mi z toho padne? Doufám, že mi z toho padnou dobrý karty. Oh shit! Takže 4300 korun. Goldu spíš. 4 furnejsky a... 4 zepís. Nevím, jestli padne legenda. Já si teda vybírám zepísky. Tak tady jasná volba, Mega Minion. A Electro Dragon, novej Electro Dragon, nice, super. Tady vypadá, oh, tak ještě několik rarek a padne legenda. Doufám, že padne legenda, takže Wizarda si beru. A je tu legenda. A Goblin Giant, ty jsem chtěl, jo. A co padne? Lidi, co padne? Jsem zvědavý. Electro Wizard, yes! Yes! Electro Wizard! Mám ho na dvojce! Yes! Yes! Jsem mega spokojen! A máme Golden Chestku, tu asi rychle doděláme, jo, ale... Lidi! Yes, to Electro Wizarda jsem chtěl! To Electro Wizarda jsem chtěl! Máme Electro Wizarda na desítku! Oh! Yes! Lidi! Yes, a jinak máme nový dvě karty. Electro Dragon a Goblin Giant. To jsou jediný epiky, co jsem chtěl, ale yes, já jsem z té Legendary Kings chesty chtěl Electro Wizarda. A chtěl jsem mu vylepšit dlouho na dvojku. Nebo jako, chtěl jsem mu už na dvojku. A mám ho, yes, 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 lidi. Lidi, já jsem si myslel, že mi padne totální shit, ale... Nemyslím, jsme o normálně štěstí lidi. Yes. Lidi. Yes. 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 Ještě lávu mám tady v shopu. Padala mi láva v tom. Ale... Yes. Máme Electro Wizarda na dvojku. Yes. Yes. No a teď jen Arrow si musíme vylepšit. To je jasný. A teda... Lidi, yes. To si děláte srandu. Tak to si děláte ze mě srandu. Oh my goodness. Lidi, já jsem z této Legendary Kings čestky vážně rád a vážně jsem šťastný z toho. Co mi padlo, tak to je prostě mega dobrý. Jo, takže já si teďka zahraju několik battlů a otevřeme si ještě Kraven čestku, takže zatím se s vámi loučím.